Ještě tomu dám jeden pokus, než tomu dám dalších 100 pokusů. Takže jsem si dneska nalosoval perfektní věci. Začnu tady. Kladivo hřebíky pomáhá stavět. Super. Suchary dává jídlo. Super. A tady skoro všechno perfektní. Vlastně všechno. Protože popruhy dávají postavu na sbírání. Nepotřebuje to nic, jenom nůž. A nůž potřebuje hory, ale nůž potřebuje všechno. A jak tak koukám, tak tady vlastně nůž taky nepotřebuje skoro nic. Aha, no tak to by mohlo být ještě lepší. No nic. Takže potřebuju hory. Potom ohrada dává jídlo, nebo no, jídlo ze sousedního. Nepotřebuje jenom pro vás, a to potřebuje louku. Obranný val chce lopatu. Sklep chce lopatu. Lůžko chce louku, kterou chce stejně pro vás. Vor dává průzkumnickou a sbírací figurku a potřebuje jenom pro vás. Deník přidává jedno odhodlání v morálce, dobře, no. Potřebuje to kůži. A tohle taky potřebuje kůži, takže já si budu muset jít na lov. Štít zase potřebuje jenom pro vás, dává figurku na lov. A prak nepotřebuje nic. Takže já potřebuji jenom hory a louku. Zvláštní. Tak. Takže já můžu jít na věc. Morálka, jedno odhodlání, produkce, dřevo, jídlo, akce, jdu na průzkum. Pátek se psem, já. Takže pátek objevil. Teďka zase nastane chvíle, kdy to vypadá všechno dobře. Ale teď mi nikdy mi nepřijde, až v posledním dílku bude určitě ta louka třeba. A nebo ty, ne, hory jsou tam hodněkrát. Louka nevím, kolikrát tam je. Louka a hory. Louka. Dobře. A ještě by mohly být, ona nemá totém, to je ještě lepší. A ty hory by taky mohly být bez totému. Aby to bylo, abych to nemusel zúrodňovat. Takže je tam zvíře, to potřebuju, půjdu na lov určitě, dva objevy. Doufám, že tam nebude zase hrnec. Není, je tam zbytečný larvy, který se zkazejí teďka na začátku. A pluh, ten dělá zúrodnění, takže paráda. Takže i kdyby to bylo zatotemovaný, ty hory, tak já použiju pluh a nemusím tam posílat dva lidi. Takže to je louka, já si ji teda označím. Louka, louka. Tohle lůžko se mi možná bude hodit, když se budu potřebovat léčit, jako jsem pořád po smrti skoro, tak se to třeba bude hodit. A potom to teďka já jdu sem. A vlastně tam potřebuji jenom hory, nepotřebuji zdroje různý. I když čím víc zdrojů, tím líp. Takže průzkum. Úspěch a nic. Perfektní, takhle to, zatím to všechno vychází. Takže to asi dopadne hodně špatně a nedostanu se ani do pátého kola. A zase louka, takže úplně zbytečný. Dostanu akorát jeden tenhle, ale jsou tam oba zdroje, no. Já se tam můžu třeba přesunout pro srandu králíkům, je tam nějaký nález. V noci se tam přesunou, když už. A tady zase takovýhle krásný hod bych potřeboval. No, je trošku horší, ale furt to jde, aspoň mi to nedalo zranění. I když možná někdy to zranění je lepší než ten otazník. Něco je ve vzduchu. Ostrov je plný nebezpečí, určitě se stane něco zlého. Polož otazník na pole akce průzkum a zamíchej to zpátky. Dober jinou kartu. Tě otázka. Zamíchám. Dober jinou kartu tady. To znamená, polož znova zelený, až si to vemu, a pak dober jinou kartu. Když teďka je tam ten otazník, jestli ho mám vyhodnotit teď. Podle mě ne. Podle mě až další kolo, protože to je stejně jako s těma minus lidma.
Jo, kdyby tam teďka bylo, počkat, raz, dva, tři. Kdyby tam teďka bylo, polož minus jedna na průzkum, a já už tam mám jednoho, tak bych nemohl zkoumat, jo. Takže podle mě to platí až od dalšího kola, ne teď. Což je taky divný, nijak to není odlišený, jo. Člověk to nějak neví. Počkat. To už byl druhý průzkum. Takže já jsem něco prozkoumal. To už je ono. Teď jsem se nějak opozdil. Tamhle to dělal pátek. Tady tím jsem házel. Ale to byl ten perfektní hod a teď jsem házel za tohle. No, jasně. Takže tady už žádná další věc, kterou by ovlivňoval, když tak tenhle otazník, jak jsem o tom teď mluvil, není. Jsou tady kopce, které nepotřebuju. Zrovna když je nepotřebuju, tak je najdu. Je tam totem, takže oni to stejně nejsou kopce, ani nevím. Tady je sice taky totem, ale protože už jsem to objevil, tak nemá vliv. Jsou tady svíčky, ty mi pomůžou něco postavit. No, to je asi tak všechno. Si vemu. Kopce. Co by mi kopce pomohly, protože já mám ten pluh. Bych to mohl vyplužit, no jenom hrnec. Nic. Použiju nález, podívám se, co jsem to nalez. Byly násměs, ježíš, tam je takových pokladů, já si beru furt to samý dohromady, dokola. Divná chuť, divnější účinek, ponech si tuto kartu, můžeš ji jedenkrát použít a podívat se na horní kartu z balíčku událostí. Aha. No, to stejně tady nikdy neuvidím už. No, nebo že bych si to dal nějak takhle, abych to viděl. Si stejně nespomenul, ale ono stejně, nevím, jestli by mi to k něčemu pomohlo, no uvidíme, kdybych to někdy potřeboval. Blbý je, že já musím prozkoumávat dál, protože nemám hory. A bez nich se nehnu. Počasí nic, v noci se najím a schně jídlo. A dostanu zranění za to, že nemám střechu nad hlavou, neboli ukryt, tak. A další den. V noci jsem se přesunul. Další den. Ztroskotaný balón. To už nám na spaměť. Spadnul balón. Mě to snížilo morálku. Když to pryč, nic se neděje a když tam pošlu člověka, tak najde jeden na les. Tady mám ještě kapitánovu truhlici, můžu tam poslat člověka a dostat dřevo, anebo dva lidi a dostat dřevo a jednu tuhle věc do začátku. Což dělat nebudu, protože to by mi dalo nějakou blbost, tady mám docela dobrý věci. Morálka, takže zase jedno odhodlání. Produkce, poloviční, takže jenom jídlo. A akce. Tady bych mohl jít pro dřevo, ale já nechci pro dřevo, já chci stavět, aby pátek, nebo někdo něco stavěl. Já chci stavět tohle, chci to stavět na jistotu. Jenže já nemám to druhý dřevo, já ho asi nezískám. Úsporná konstrukce. Získám. Takže já si tohle proměním za tohle, aby to bylo na jistotu. Pátek tam nepůjde, půjdu tam já. A já použiju schopnost úsporná konstrukce za dvě odhodlání, takže o jedno dřevo míň, takže stavím ukryt. A druhý já, nebo počkat, pátek půjde se psem tady prozkoumávat a já půjdu taky prozkoumávat, anebo už bych mohl něco vyrábět pomalu, ale jistě. Teď zase co nejdřív. Lopatu. Lůžko pro vás. Co já chci? Co já chci úplně nejdřív? Já chci, aby mi to dávalo jídlo. Takže pro vás. Potom chci tohle. To ale potřebuje kůži. Takže pro vás. Já jdu vyrábět pro vás. Mohl bych použít kladivo a hřebíky, což asi použiju.
Ještě jsem to nepromýšlel, jestli vůbec má smysl to používat hned teď ze začátku, anebo až pozdějiš. No je to, vypadá to, že je to jedno. Buď se to nepovede teď, nebo se to nepovede potom. Ale asi to jedno není, protože teďka, když to použiju teď, tak už to budu mít a můžu dělat další věci, když tak. A když se mi to nepovede, tak jsem okolo pozadu. Takže já to radši použiju. Takhle na jistotu. No, takže asi takhle. Takže pátek schytává zranění za otazník. A objevuje, doufám, že hory. Hory, hurá. Ani tam není totem. Štěstí se stalo. Je tam zvíře a jeden objev. Takže zvíře jde. Objev jde. Bylinky do hrnce. Zase hrnec. To není hra, abych neměl něco do hrnce. Tak pátek jde domů, asi můžu označit hory. Ten muž. Oheň ten vyrábět asi nebudu. A to je všechno. Takže teďka už nemusím nic objevovat. Což neznamená, že nebudu. Uvidíme. Potom jsem vyrobil pro vás. A potom jsem vyrobil grid. Takže konec akcí, takže pro vás vyroben. Tohle si vemu. Ještě bych mohl použít tady to zúrodnění. Ale ne, náhodou by mi něco, to stejně nechám. Ještě tady bude nějaká akce, že mi to zničej, tak bych si to radši ještě opravil a nebudu to používat zbytečně. No, to by bylo všechno, takže počasí nic, v noci musím jíst, ale zranění už nedostanu a jdu na další den, kde začíná pršet. Jaguár. Kolem tábora se prochází jaguár. Vrčí a nakonec zaútočí. Každý hráč dostane zranění. Hnědej otazník. Přesně ten, co nechci. Teď by tam měl být samý zelený. A když to jde pryč, dostane zranění. A můžu tam poslat člověka, když má dvě úrovně zbraní, což nemáme. A nic bych za to nedostal. No to je super. Tak, tady to jde pryč, nic se neděje. Já si tady ještě posunu stolek, tak. A můžeme jít na morálku plus 2. Produkce plná, takže jídlo dřevo. Akce. Jsem ve třetím dni. Já jsem udělal nějakou chybu a už jsem teďka měl stavět střechu. Což bych sice mohl, tohle už tady nemá být, ale měl bych jenom na úrovni 1. A já to budu muset udělat. Jinak už na ní v životě neušetřím. Takže jsem se okradl o jedno kolo. Já jsem minulý kolo. Jsem se měl na všechno vykašlat a jít sbírat dřevo, abych teďka měl 4 dřeva, nebo 3 aspoň. Já jsem na to zase zapomněl, že první, co mám dělat, je stavět střechu. Sakra, to je blbý. To není vůbec dobrý, tohleto. To mě bude stát teďka život. Takže já musím jít stavět střechu. Musím znova zaplatit tady ty dva úspornou konstrukci, aby to stálo jenom za 1. A potřebuji to udělat na jistotu. A to je blbé, ještě tam otazník. A pak to budu muset dělat znovu, to je další stavění zbytečně znovu, jestli vůbec se k tomu ještě dostanu. To byla chyba. Takže to je jedna akce a potom pátek a já.
Každý půjdeme něco stavět na náhodu, asi. Asi jo. Takže jeden půjde dělat třeba nůž. A druhý půjde dělat... možná lopatu. Asi takhle. Co jinýho? Nemám kůži. No, asi tak, no. Potom chci postavit sklep, jestli tamhle budu mít nějaký zásoby. To by bylo super. Konečně by se mi nekazilo jídlo. A mohl bych si nějaký našetřit třeba. Jestli vůbec se k tomu dostanu. A potom budu potřebovat tu ohradu. Ta mi taky dává jídlo. Takže tohle a sklep. To bych měl asi vyrobit co nejdřív. Potom možná ještě tenatu. Co bych vyrobil tenatu teď? Já teďka víc jídla nepotřebuju úplně. No, když tady padnou dva deště, tak mě to bude vraždit. To je fakt. A ten nůž? Nůž potřebuji jenom na popruhy, jo. Takže já udělám jinou věc. Já radši vyrobím tenatu úplně zbytečnou, nebo ne zbytečnou, ale věc, kterou nepotřebuji k výhře, ale k přežití. Takže takhle to zkusím, no, jestli to přežiju, jestli se něco povede. Takže první půjdu na porážku já, protože pátek bych to schytal a pak už by bylo po něm. Kdyby se mu to příště nepovedlo, takže já jdu vyrábět lopatu. Úspěch, otazník. Otazník by tam byl stejně, takže perfektní. Úspěch. Otazník. Rozbitá hlava. Rozbil jsi z hlavu, ale bolest tě nabudila. Utržíš zranění a získáš dvě odhodlání. Odhodlání, zranění. Polož. Zhnědý zranění. Na hlavu své postavy. Zamíchej zpátky do balíčku a... když si to pak vemu, tak pokud nemáte lék, postava s tímhle zraněním utrží dvě zranění. To není dobrý. To se mi vůbec nelíbí. A lék kvůli tomu teda vyrábět rozhodně nechci. Protože kdybych ten lék vyráběl, tak mi to taky za prvý může dát zranění, za druhý ještě se tam může dát nějaký další otazník, takže ještě něco horšího. Za třetí, kdybych to dělal na jistotu, tak mi to sebere dvě figurky. A když už dostanu ty dvě zranění, tak to můžu jít místo toho, abych tady blbnul s lékem, se jít dvakrát léčit tady a mám to na stejno. Takže jedna, dva, tři. No a teďka pátek, ten už tady neriskuje ten otazník, který mu tam ale stejně může padnout, ale aspoň to má šanci, že tam nepadne. On tam opravdu nepadnul, padlo tam jenom jedno zranění. Což je stejně blbý, protože teďka už nesmí na náhodu nic dělat nebo riskuje smrt. Ale vyrobil to. A to je konec akcí? Já jsem někde se zapomněl, tamhle. Není to konec akcí. Tady vyrábím střechu na jedničku aspoň. Teď je to konec akcí. Takže tenata. Plus jedna na dílek s táborem. Plus jedna jídlo. Tenata a lopata. To bylo vyrobeno. A střecha. Počasí. Teď uvidíme, jestli padne jeden déšť, tak je to dobrý. Jestli ne, tak je to konec hry. Jeden déšť. Hurá. Je to dobrý. Noc. Jim. A nic dál. A další den, stejný počasí, závratě. Plány na dnešek padly, cítíš se hrozně, děs, aby to spral. První hráč má v tomto kole k dispozici pouze jednu figurku. Když to jde pryč, každý hráč odhodí jedno odhodlání.
Nic se neděje. Dun nahoru s morálkou plus 2 odhodlání. Sice bych se asi měl léčit, ale nějak jsem docela naživu. Knížka je poloviční produkce, takže jenom jídlo si vemu. A akce. Takže já můžu dělat jednu věc. No. Tohle už tady taky nemá být. Jednu věc. Teda jednu figurku. Tohle mi dá zranění, toho se zbavit nemůžu, nemám zbraně. Tohle mi nevadí, jedno odhodlání pryč, takže tohle řešit nemusím. Já bych chtěl teda vyrábět. Já jsem chtěl vyrábět ten sklep. To potřebuje lopatu. A pátek nemůže dělat nic. Ten pakůň je se zraněný a když mu padne otazník a zranění, tak je po něm. To je játro, já s tím musím jít se léčit. To možný. No. Pokud nechci riskovat, aby umřel, tak musím jít s ním sem? A nebo? Nebo že by mi pomáhal stavět? Kdyby jsme každý kolo vyrobili dvě věci, což se nestane. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest kol. Tak by to šlo, ale já to asi zkusím takhle. Uvidíme, co se stane. Palisádu tady vydělám, nůž ještě budu muset vyrobit, aha. Ne, nebudu. Ale budu muset jít na lov. Tak zkusím to takhle, uvidíme, co se stane. Takže my jsme to vyrobili. Vyrobili jsme sklep z lopaty. A teďka už máme všechno jídlo neskazitelné. O, to jsem snad nikdy neměl, anebo hodně dávno. Teď mi je to sice na nic, když mám jedno, ale jestli tady vydělám víc, tak se mi to tam hezky bude hromadit a pak přijde karta, která řekne všechno zahoďte. Takže to byly akce. Počasí mi to teďka zahodí to jídlo. Prosím, ještě jeden brák, buďte na mě aspoň jednou hodný. Nechci toho snad tolik. No, vidíte, že to jde. Se můžeme domluvit, ne? Jsme lidi a hra. Takže se nic nestalo, protože já mám jednu střechu. Což mi došlo ještě, že já potřebuji postavit tu střechu, tak ještě na dvojku. V noci jím, sním to. A jdu na další počasí a to už je sněhový. Příšerné počasí. Probudíte se promáčený a promrzlý. Bude to těžký den. Polož déšť na počasí. Což by mi normálně moc nevadilo. Ale když nemám tu střechu, tak mi to docela vadí. A když to jde pryč, tak polož sníh na počasí. Dobrý. Tohle jde pryč, každý hráč utrží zranění. Morálka nahoru, takže buď dvě odhodlání, anebo jedno vyléčení. Takže já se radši... Já chci, abych měl hodně odhodlání a mohl vyrábět hodně věcí. Já to ještě risknu. Dvě odhodlání si vemu. Ježiši Maria, tady bude zlý věci. Takže máme produkci. Produkce je plná, takže dvě jídla a dřevo. Dvě jídla. Dvě jídla a jídlo ne. A dřevo. Tak. A potom akce. Takže já chci stavět jako blázen. Co chci teďka stavět, mi řekněte. V ohradu. Na to potřebuji dřevo, tu mám. To mám.
Já nemám tu střechu na dvojce, ježíš, už vidím, už jsem normálně tady teď viděl to, jak vyhrávám. A když nemám tu střechu, tak je po mně. Víte, co já teďka musím udělat? Bohužel jo. Je to tak. Je to přesně tak, takže já zahodím ty dvě odhodlání. Udělám úspornou konstrukci, takže snížím požadavky na materiál o 1. A dostavím další střechu. Bojím se toho deště. A pátek půjde něco vyrobit. Tak. Takže co já chci vyrobit? Já chci vyrobit... Nemůžu, protože jsem to dřevo musel zahodit. Obranej val nemůžu. Úsporná konstrukce, musím si to tady označit, že jsem to teďka použil, že už nemůžu. Lůžko můžu, ale nechci. Vor nemůžu, deník nemůžu, štít nemůžu, brak nemůžu. Tak tím se to zjednodušuje. Takže lůžko. Pátek jde vyrábět lůžko. A nebo ten nůž by mohl vyrobit. Už byste mi možná hodil víc. Já nevím. Nic nebude, bude to lůžko a hotovo. A zaplatím tady 3 za zlatý ručičky a bude to mít hezky na jistotu. Takže takhle. Tak. Takže střecha vyrobená na dvojku. To byla práce. A lůžko vyrobeno. Sklepné lůžko. No. Když se budu léčit tady, nebo odpočívat, dostanu odhodlání a dva životy. Potom počasí. Ajajaj. Tady už ani nevím, co chci. 2 sněhy, takže tam padlo to nejhorší, co mohlo být. Takže to máme. Zahodit 2 dřeva. Nemám. 1, 2. Morálka dolů. A teďka jsou tam 3 mraky. 2 vyblokuju, takže mi zbyde 1 a musím zahodit jídlo a dřevo. Jídlo zahodím a dřevo nezahodím, takže zraním. No ještě jsem udělal to lůžko. Tam asi budu furt. Dešť jde pryč. V noci se najím. Teď se mi zrovna žádný jídlo nekazí, když to chci vyzkoušet. Rozbitá hlava. Aha. Nemám lék, takže utržím 2 zranění. Morálka dolů. Odhodím to zranění. A doberu jinou kartu. Rvačka. Když jste unavení, každý spor přeroste v neuváženou potyčku. Každý hráč utrží zranění. Morálka dolů, super. Už to nevypadá dobře, už jsem na pokraji smrti. Před chvílí to bylo ještě v pohodě. Když to jde pryč, každý hráč odhodí 2 odhodlání. Každý hráč odhodí 1 odhodlání. No, takže teď už jsem si jistý, že to nemůžu vyhrát. A můžeme jít na morálku. Dostanu odhodlání, produkce plná, 2 jídla a dřevo. Akce. Tak teďka můžu vyrobit tu ohradu. Teď už nemůžu na náhodu ani já, ani on. Takže já s ním půjdu vyrobit ohradu. Chce to dřevo. Kam to dávám? Já stavím tak často střechu, že už to dávám ke střeše. No. A já se půjdu léčit.
nebo odpočívat teda. Nic jiného mi nezbyde. Mě to stejně dodělá. No, a tady přijde sníh. Toho bych se potřeboval zbavit, ale toho se nezbavím. Já chci radši stavět, než se tady něčeho zbavovat a pomalu umírat, až umřu pořádně rychle, ať to. Takže já jsem tohleto postavil. To je ohrada. A tady jsem se vyléčil v lůžku, takže mám jedno odhodlání a dva životy. Tak konec akcí. Tak zakryju jídlo na sousedním a dostanu plus jedno jídlo u sebe. No, to by bylo asi tak všechno, takže můžeme na to vražedný počasí. Jeden sníh. Mám zahodit dřevo. Nemůžu, jak si tam zranění. A jeden mrak mi vyblokuje střecha. Tak potom v noci zahodím jedno jídlo. A druhé jídlo se mi neskazí. Haha. A narodí se mi dítě. A změní se počasí na déšť a přijdou zvířata. Hádka. Předtím rvačka, teďka hádka. Všichni jste vyčerpaný, jakákoliv drobnost. Nebylo to podobný, jo. V tomto kole nemůže být žádná akce s výjimkou usmíření provedena pomocí dvou různých hráčů. Usmíření je tohle. Když to jde pryč, odhodím odhodlání a morálka dolů. Dvou různých hráčů. Já jsem tady jeden, takže mě to nezajímá. Polož sníh na počasí. Morálka plus dva. Plus dva odhodlání, ne, plus dva morálka. Produkce poloviční. Tři jídla. Čtyři věci bych sbíral, takže dvě. Takže jídlo. Potřebuji na něco dřevo, určitě jo. Jídlo a dřevo, že bych si vzal? Asi jo, protože já ho budu stejně tady muset zahazovat, ať asi bych radši nestavil něco, co potřebuje dřevo. Když je tam ten sníh. Můžou tady být zvířata, takže já bych radši vyrobil nůž. No, ten má jedna zbraně, to je málo. Já mám vyrobený všechno, co jsem potřeboval. No. Takže budu vyrábět nůž. Doufám, že jsem zase nepoužil minule tu svoji schopnost na pátka. Úsporná ta konstrukce a zlatý ručičky. Ale když tak bych to porovnal, tak abych nemusel, jestli to šlo. Každopádně já budu vyrábět ten nůž. A nemůžu to zkusit na náhodu, já se bojím, no. To je blbý. Takže já dělám zlatý ručičky. Dostanu jistotu. A druhý já s tímhle, kdybychom šli, to je vůbec něco. Tady není co vyrobit, leda bych musel utratit to dřevo. Jenže když já ho teďka utratím a pak ho musím zahodit a to mi dá zranění, to nechci, takže já nechci utrácet. Já nechci utrácet dřevo. Co já budu dělat? Tady nic bez dřeva není. No, teď mi to vysvětlete. Blbej sníh, kdyby tam nebyl. Tak já to udělám asi jinak. Já tu úspornou konstrukci neudělám. Tohle nedostanu.
Budu to vyrobit takhle a pátek se půjde léčit, aby mohl aspoň jednou zkusit vyrobit něco na náhodu, ale zase na druhou stranu, když to vyrábí na náhodu, tak to taky nemusí vyrobit. A nebo co kdybych udělal tu úspornou konstrukci, nebo teda zlatý ručičky, a jednou postavu se šel taky léčit. To možná není blbý nápad. A tohle se mi ale nelíbí, odhodím dvě odhodlání. Já ty odhodlání tady potřebuju, na tom stojí můj život. A přece tam kvůli tomu nebudu posílat člověka. Když udělám tady zlatý ručičky, tak už nebudu moc odhodit dvě odhodlání. A dostanu za to zranění. Pane bože. Proč já? Kdyby pátek se nešel léčit a šel tohle vyřešit. Asi nakonec, jo. Ne. Já přece udělám tohle. Dostanu tady stavící figurku a udělám to takhle. Jsou machinace, no. Přitom bych klidně mohl ještě k tomu teďka vyrobit jednu věc na jistotu, kterou bych stejně nevyrobil, protože potřebuje dřevo a já si ho chci schovat na mrak. Takže nakonec asi dobrý. Tak začnu třeba tímhle. Získám jedno odhodlání. Za jednu celou akci získám jedno odhodlání. Nůž jsem vyrobil. A pátek se tady vyléčil jedno odhodlání a dva životy. Jednomu je k ničemu. A je úplně zdravý. Takže konec akcí. Vyrobil jsem nůž. Přidáme jednu úroveň zbraní. Budu mít tady na ty zvířata trošku. A to je asi vše. Kdyby šlo jenom o vyrobení těchto věcí, tak ještě bych to viděl jako možná, reálně. Ale když to potřebuje kůže a dřeva, to znamená, že musím chodit ještě na lov, tak to už reálně nevidím. To byly akce, takže jdeme na počasí. Zvířata nic a jenom prší. Super. Takže já jenom vyřeším tenhle sněhový mrak tím zahozením dřeva. A je vymalováno. Tady dítě jí. Já a dítě se najíme. Toho jídla si moc neušetřím tentokrát. A jdeme na další den, kde je stejný počasí. Že tady bude zase nějaká třetí rvačka, tak už nevím. Rozvodněná řeka. Ano, jsem měl i minule. Celoroční liák, celonoční, změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. To mi zase sebere všechny suroviny a dá mi to nulovou produkci. Takže chce to otazník šedivý, otazník zelený. A rozhodně nechci, aby se to stalo. Abych se toho zbavil, potřebuji člověka s lopatou. Lopatu mám. Tak, jdeme dál. Plná produkce, tří jídla. A já už tady. Ani nevěděl jsem, že se dostanu tak daleko. Musím přinést nový neskazitelný jídlo. Jedno, nic jich asi potřeba nebude. Takže tří jídla. A jedno dřevo. To byla produkce. Dělal jsem morálku. Morálku jsem nedělal. Že ne? A já se vyléčím.
Jsem si to přehodil nějak. Tak, a teď akce. Raz, dva, tři, čtyři, pět dní. A za pět dní mám postavit raz, dva, tři, čtyři, pět, šest věcí a ještě jít na lov. Dobrý, no. Tady budu zázovat odhodlání a morálka dolů. To mi taky dvakrát nepomůže. Navíc mi jedno odhodlání chybí, abych měl stavění na jistotu. To není vůbec dobrý. Ale pátek to může jednou risknout, takže pátek jde. Jinak tady mám ještě jídlo, na to nesmím zapomenout, až mi budou umírat děti hlady. Takže kde mám ty zbraně? Tady prak. Co by mi tady ještě pomohlo? Deník, ale ten potřebuje, to by mi dávalo odhodlání v morálce a ten potřebuje kůži, takže nic. Já musím jít po těch zbraních. Takže tady. Dám tam to dřevo. Má to mít na jistotu. Pátek nemusí na jistotu. Ten může jednou riskovat. Já už bych moc riskovat neměl. A zlatý ručičky udělat nemůžu, takže já můžu maximálně přehodit kostku. Co je to poslední? Nový nápady nechci. Což mi ten přehoz moc nepomůže, protože ta kostka je zlá. To je ta, co má nejméně úspěchů. Nebo zranění teda bych chtěl přehodit. Nebo co bych to chtěl přehodit? Úspěchy. No, stavění má nejméně úspěchů. No, tady můžu udělat úsporná konstrukce, abych mohl postavit něco, co potřebuje dřevo. Abych to dřevo snížil o jedna. To by asi šlo. Teď, takže jsou tady, co bych postavil. Buď bych postavil štít, vyrobil. S tím bych potom mohl na lov, na který chci jít. Ale já nemám zbraně. To se vyřeší tady, možná. Nebo bych mohl postavit obranný val, dvě palisády. Až mě začne něco vraždit. Nebo snižovat palisády tak, aby mě to nezabilo. Na to nemám dřevo, nemám kůži. Takže jenom tyhle dvě věci. Palisádu nebo na lov. Já asi si vyberu lov. Já půjdu vyrobit štít. Neměl bych jít třeba radši sbírat jídlo. Když mi jídlo odhodějí zvířata, tak snad to ještě bude dobrý. Zkusím to takhle. Takže konec akcí. Takže já jsem vyrobil štít. Jo, musel jsem ale zaplatit úspornou konstrukci, protože už nemám dřevo. Takže se snížily požadavky o jedna. O jedna dřeva. A tady, to je ještě otázka. Doufám, že se mu to... Ať ho to klidně zavraždí. On by stejně neumřel. Ale ať hodí úspěch. Uf, hodil úspěch. Hodnej pátek. Tak. Dostal jedno zranění, to je nic. Zvyklej. Tak. Ale vyrobil prak. Konec akcí. Plus dvě úrovně zbraní. A štít. Červená figurka. No, chybí mi 4 kola. Blbý je, že já mám málo jídla. Budu ho mít ještě míň. Já budu muset jít ještě sbírat, kromě lovu. To už se nedá. Se nedá snad nikdy. A tady musíme dát něco nějak ultra hard. Nebo nevím. Takže počasí. Ano, to je přesně ta palisáda, o který jsem mluvil. Kdybych vyrobil obranej val, měl bych plus 2 a teď by se mi nic nestalo. Takže palisádu nemůžu zničit, tak si dám zranění a jeden jde ještě v klidu. Takže dobrý, jsem spokojen. V noci se najím já a dítě. A jdeme na další den, kdy se narodí další dítě a začne sněžit.
tady se mi něco stane. Prokletý ostrov. Kdykoliv vejdeš do lesa, stane se něco špatného. Polož otazník na průzkumu. To je sranda, ten už tam dávno je. Prosím vás, mě nevyděsíte. Porada. Celou noc jste hovořili o budoucnosti na ostrově. Museli jste změnit své první plány. Nebudete schopni vyrobit všechno, co jste původně chtěli. Odhoď 3 karty vynálezu. A když tady pryč, odhoď 2. Tak moment. 3 karty vynálezu. Hrnec. Hráz. A mapu. Třeba. Na to stejně nemám terény. Když to půjde pryč, odhoď 2 vynálezy. Můžu ještě odhodit 2? Můžu. Nevyhodil jsem něco, co mám vyrábět. Myslím, že ne, ale radši se ještě kouknu. Dobrý. To bych samozřejmě nikdy normálně nevyhodil. Tohle jde pryč. Každý hráč odhodí. Odhodlání nemám. Morálka dolů. A morálka dolů. Tak to bylo pěkně blbý. No. Když půjde tohle pryč, tak to nesmí jít pryč. To bych přišel o všechno, co mám v bedně. A neměl bych žádnou produkci. Takže to mi zase sežere akci. Jdeme radši na morálku. Plus 2. Produkce je poloviční, takže 3, 4, 2, 2 věci. Takže já si vemu 2 jídla. Vemu si 2 jídla. Aby jsme všichni jedli, tak musím. No. A já zase nemám to dřevo. Nevadí. Můžu udělat úspornou konstrukci. Akce. Tohle se musím zbavit. Takže někdo se toho bude zbavit. Kdo to bude? Asi pátek, nebo to budu já? Co bych se toho zbavil já? Lopatu mám. A teďka... Nemůžu jít na lov, tam by mě něco mohlo zabít. No, takže co teď? Zpátkem můžu něco dělat. Na jistotu. A nebo každý zvlášť. Což by mohl on, ale já ne. Máme ještě 4 dny. 4 věci vyrobit. 1, 2, 3, 4. To by akorát vyšlo, akorát já musím ještě na lov a potom na sběry a na já nevím co všechno. A já nemám žádný věci, tady popruhy, no, kterými mi zvyšovaly sběr. To mi ani nezvyšuje sběr, to mi dává jenom figurku. No, to je pěkný. Já se půjdu totiž tady léčit. Respektive lůžko odpočinek dělat. Pátek půjde na náhodu něco vyrábět. To je ne, to se mi nechce. Na náhodu. Tady ještě nesmím zapomenout na to, že si tady můžu rozmnožit jídlo. O 2. Rozmnožit jídlo. To nechci. Teďka zatím mám jídla dost, ale mám ještě 2 suchary. To až další kolo. Pes může jít taky na lov. Takže to mě nevytrhne, ten štít. To jsem si měl uvědomit dřív a měl jsem postavit ten obranný val. Měl bych o životnost víc. Tak to byla blbost. To mi nedošlo, že pes může chodit na lov. To byla hloupost. Takže teďka půjdu vyrobit ten obranný val. No jenže sám pátek, jo. Ten to nevyrobí, já mu nevěřím. No musí to zkusit, no. Já zaplatím. Dvě odhodlání za úspornou konstrukci, aby to stálo 0 dřev. No teď je to teda na něm. Jestli to nevyrobí, tak nás pohřbil. On to vyrobil a nic se mu ani nestalo.
No to je zázrak. Takže on vyrobil obranný val. Ani tomu nechci věřit. Potom já tady se léčím o dva. Raz, dva a ještě dostanu jedno odhodlání. A tady dělám odvodnění s lopatou. Získám dvě odhodlání. Aspoň něco. Tak. A tady máme ten obranný vál plus dvě palisády. No, měl bych o jedno víc, kdybych to udělal v obráceně. Sakra. Pse taky si nemohl štěknout, že jdeš na lov. Je škoda, že tahle figurka je pomocná stejně jako pes a spolu nemůžou jít na lov. Musí jít vždycky s hráčem. Takže máme tady počasí. To dítě vlezlo někam jinam. Palisáda dolů. Na sníh. Takže palisáda dolů. No teď bych měl nula. A to už by bylo zase blbý. Takže možná je to dobře. Jedno dřevo mám zahodit, nemůžu, takže zranění. A jeden mrak vyblokuje střecha, která je o jedna vyšší ještě. V noci musí všichni jíst, takže děti a já. A další den. Další den je stejný počasí. Průtr šmračen. Křik, volání, sbírání věcí, stěhování a hledání nového místa na úkryt za vámi je jedna z nejhorších nocí na ostrově. Přemístěte tábor na libovolný sousední dílek. Šedivý otazník tam je. To znamená, že si mám snížit střechu na polovinu. Jestli tomu rozumím dobře. Podíváme se, jak se přesouvá tábor. Přesun tábora, to bylo někde v pravidlech to bylo. Přemístění tábora. Pokud hráči postavili ukryt a chtějí přemístit, nechci, ale musím, na sousední dílek, musí snížit úrovně střechy i palisády o polovinu. Výsledek zaokrouhlete nahoru. No. Pokud hráči nepostavili, to mě nezajímá. Navíc, pokud měli postavenou zkratku, to jsem neměl, mám jenom tenatu, ohradu a takové věci, tak bych ji zrušil. Pokud na dílku ostrova, kde se nacházel tábor, leží nějaké žetony plus jedna surovina, můžete je přesunout spolu s táborem, ale pamatujte na pravidlo, pouze jeden žeton to tady neplatí. V tomhle scénáři. Takže já se mám přesunout někam jinam. Tady jsou dvě suroviny na jednou, takže já se přesunu sem. Jídlo si přesunu taky. A střechu si snížím o jedna. To je to úplně nejhorší. To je jenom to. Tohle mi vůbec nevadí jinak. Když to jde pryč, tak se nic neděje, protože už tohle stačilo, aby bylo tak hrozný. Počkat, já jsem to dal nějak blbě. Já jsem to měl dát. A tady, když pošlu člověka, tak on mi asi tu střechu vrátí. Jenže tři kola. To nejde. A teď už je to zase o náhodě dávno. Morálka nahoru, vyléčím se. Produkce, plná produkce, tři jídla a dřevo. On se to asi už nezmění, maximálně se to změní směrem dolů. Co to tady je, kopce? Potřebuju, hledat, že bych chtěl postavit cihly. No. A akce. No a proč je to o náhodě? Protože musím zabít zvíře s tím, co mám. A pak to stejně už asi nestihnu. A když tam bude silný zvíře, tak... Nebo takhle. Když mi to zvíře nedá dvě kůže, no tak je konec. Takže já vemu pátka. Počkat. Když pátek jde útočit, dostane zranění
Jo, on dostane zranění za lov. Je, tak to je ještě horší, než jsem si myslel, že to mám. To není dobrý. To je přímo špatný. No, když tam půjde pátek a umře, tak ten lov nebyl úspěšný. To je blbý. To já tam snad budu muset já. A teďka tam bude nějaký medvěd za 6, nebo co to tam bývá. Dostanu 3 zranění. Jsem zase na pokraji smrti. Kdyby tam šel von a umřel, tak to je jedna věc, že umřel. Ale druhá věc je, že bych neměl ty věci z toho. Takže tam musím jít já. Takže já půjdu na lov se psem. Škoda, že tam nemůžu dát ještě třetí, že by mi to nějak pomohlo. A což by teoreticky mělo, to by tam mělo být napsané, že když jich tam pošlu víc, tak třeba snížím tu sílu zvířete o jedna, o další figurku, co tam dám navíc. Ale to samozřejmě ne, to by bylo moc hodný. A pátek se mnou by mohl vyrobit jednu věc. Na jistotu. A může vyrobit jenom ten vor, když já udělám úspornou konstrukci a dám tam jedno dřevo. Takže my jdeme stavět tohleto. Dám tam jedno dřevo a zaplatím úspornou konstrukci. Takže jedno dřevo stačí. Takže tohle to jsme vyrobili. To je ta snažší věc. Vor. Ale tady. Co se bude dít tady? Já to nechci vidět. Tam bude určitě... Radši ať je ten medvěd nebo něco úplně nejsilnějšího, ale ať mi to dá dvě kůže. Jestli tam bude nějaká krysa, která mi nedá nic. Tak to záleží na tomhle. Kozel. Jedna kůže. Tak jsme skončili. To je konec. No není, ještě by to šlo. Dobře, 4, síla 4. Takže jedno zranění mi dá. Kozel. Takový trapný zvíře mi dá zranění. A ještě mi sníží zbraně o 1. Ještě lepší. 3 jídla. Aspoň něco. Aspoň nějaký to jídlo. Je tady vůbec tolik neskazitelných. Nás. Aby tady. 2. A víc jich tam není už. 3. Jsem se s tím jídlem rozjel, že bych si mohl otevřít jídelnu. Takže to jsou... Můžu ukázat zblízka. 3 jídla a 1 kůži. Proč tam nemohly být 2 kůže? Proč ne? A kůže. No, mohlo tam být něco mnohem horšího, což by mi ještě dalo, když... ty věci, jako že ještě navíc mě to dá 2 zranění, když mám dost zbraní, to tam taky je, jsem taky už zažil. Takže konec akcí, tohle všechno si beru. Tohle jsem vyrobil, vor. Vor mi dává buď zelenou, nebo sbírací figurku. Zelená, nebo šedivá. No. To by byly akce. Já jsem ještě někde. Tady nejsem uklizený. Tak, teď můžeme jít na počasí. Ani to se po mně bude chtít dřevo. Hážu s správnýma kostkama. Bohužel jo. Jeden sníh a zahozený jídlo. Takže jídlo by mi teoreticky nemělo úplně vadit. A tohle chce po mně zahodit dřevo. Takže zranění. Modálka dolů. A jeden mrak vyblokuje jedna střecha, chudák jedna střecha. Takže nakonec dobrý. A v noci 2 děti a já, to jsou 3 jídla.
takového jídla tam bylo. A už toho tam moc nezbylo. A další den, třetí dítě. Aspoň přestává sněžit. A další, ještě dva dny, dvě věci vyrobit. Já nemám tu kůži. Já nevím, proč ta úsporná konstrukce funguje jenom na dřevo, proč to nefunguje na všechno, na jakoukoliv surovinu. Otrava. Snědli jste jedovaté ovoce, všichni se cítíte zle, snad se vám podaří jet odstranit. Každý hráč utrží zranění, ještě lepší. Když to jde pryč, každý hráč utrží zranění a může se toho zbavit člověkem s nožem. Odhoď dvě karty vynálezu. To by mi nemělo vadit. Odhodím tady oheň třeba. Nebo ne, kdyby se stal nějaký zázrak, já stejně nebudu mít často vyrobit. Ale cihly dávají, no cihly nemůžu vyrobit. Takže cihly a lék. Tak, tady nic se neděje, můžu si ale napravit tu jednu střechu. A tady každý asi utrží zranění, to už pryč nepůjde, ne? To už je konec hry. Takže morálka, já se vyléčím. Moment, jo, vyléčím se. Produkce poloviční, takže máme 4 produkce, takže 2. Já si vemu teda 2 jídla, protože dřevo už stejně nepotřebuju. To budou 3, to akorát mi vyjde, ještě tady mám tyhle, takže jídlo by bylo ještě celkem dobrý, takže akce. Tak abych vyhrál, potřebuji vyrobit tyhle 2 věci. To vypadá jednoduše. Problém je, že nemám druhou kůži. Takže. Tam bude něco silného. A ještě teď, kdyby tady nebylo to zvíře, tak já bych musel jít objevovat a to by už vůbec nešlo. Já si nemůžu zvýšit zbraně nijak. A stejně je to divný. To už jsem, myslím, přemýšlel minule. Co kdybych teďka vyrobil nějaký voštěp nebo něco? Nebo bych si naplánoval, že vyrobím voštěp a že půjdu na lov. Takže bych vyrobil voštěp. Jo, to jsem vlastně vymyslel. A ten mi zvýší zbraně a pak jdu na lov a už použiju ty vyšší zbraně. A kdybych šel nejdřív na lov a pak si je zvýšil, tak bych měl smůlu. No jo. No nemůžu tady nic jiného vymyslet. Já tady zbraně nijak ani nemůžu vyrobit. Počkat. Možná můžu vyrobit. Ne, nemůžu. Nemám dřevo. Musel bych mít dřevo. Nebo udělat úspornou konstrukci, kterou nemůžu, protože nemám odhodlání. Takže to stejně nic. Takže já jdu vyrábět deník, ten můžu. A nebo popruhy. Co mi k něčemu bude víc? Řekl bych, že deník mi bude k něčemu víc. Takže takhle. Já zpátky na jistotu vyrobím deník. Vyžaduje to kůži. A já se psem půjdu na lov. Tady bych si mohl opravit tu střechu, ale mě nakonec zabije počasí, já to vím. Ale na to nemám lidi. No, kdybych tady měl figurku nastavení místo tady na tady ty 3, místo těch 3 by mi stačila jedna nastavení. To by bylo lepší. Bych se mohl jít aspoň léčit. No, víc, líp to asi nevymyslím. No, takže já tohle to vyrobím, to je bezpečný. Kůži to spotřebovalo. Tady aspoň vidět. Není tady vidět. Kdybych tu kůži z toho kozla měl, kdybych měl 2. No tak už bych to mohl zkusit risknout. A mohlo by se mi povíst vyhrát. No, ale teďka, že ji nemám a ještě musím na lov, tak to bude smrt. Takže tohle jsem vyrobil. Deník. A teďka jdu na lov. Nesmí mi to dát víc než 2 zranění. Takže to, ta síla toho zvířete nesmí být 4.
a víc. Síla zvířete bude. Šest. Takže jsem prohrál. Aligátor, který ještě navíc, kdybych náhodou to nějak přežil, tak mi nedá žádnou kůži. Taky dobrý. No jo. Tohle je sice... No nevím, no. Tak je to trošku divná věc, že já jdu vlastně na zvíře a nevím na který, jo. Přece když já chci kůži, tak nepůjdu útočit na aligátora. Takže 6 minus 2, to je slabota. Nic, já tady nemám čím to vyřešit. Jsou 4 zranění mám dostat. 1, 2, 3, 4. Takže je po mně. Snížilo by mi to zbraně o 2, dalo mi 3 jídla a nedalo žádnou kůži. Takže i kdybych ho zabil, tak bych šel do dalšího kola a tam bych to zase nemohl vyrobit a nemohl bych jít už ani na lov, že jo? Jediné, co bych mohl jít na průzkum, tam najít zvíře, který už by bylo k ničemu, protože bych neměl čas ho ulovit. Schválně, jestli by tam bylo. No, ani by tam nebylo. No, takže takhle. Tak blízko výhře jsem byl. A záviselo jenom na tom zvířeti. No jo. Škoda. No, zase jsem umřel na tu životnost, ale. A dokonce, i když jsem měl lůžko a dvakrát jsem se léčil, nepomohlo to. Tentokrát jsem měl dostatek jídla, ku podivu. I ty suchary, na který jsem nakonec ani nešáhl. Ale že mě zabije úroveň zbraní, to bych ještě chápal, ale že musel jsem jít na dva lovy, tak to už bylo přehnané. To už nešlo. A kozel takový silný, docela silný zvíře, ještě mi to sníží zbraně. Dá mi to zranění. 2, že jo, nebo kolik mi to dalo zranění. On měl sílu 4, no, takže jedno zranění. Ten kozel mi měl dát dvě kůže. Pak bych s tím byl spokojený. No, takže mi nezbyde, než se zase o to pokusit příště, no.